Ruský dokumentární film. Narodil jsem se na Sibiři, v Kemerovské oblasti. Odmala jsem chtěl létat a také malovat. S létáním se to povedlo. Stal jsem se dokonce kosmonautem. S malováním už je to horší. Vesmírná Odyssea Alexeje Leonova. Je jasné, že během studené války šlo o to, kdo vyšel člověka do vesmíru jako první. Chruščov dokonce vyhlásil, že náš socialistický stát se stal břehem vesmíru. Nakonec to sice dopadlo jinak, ale dejme tomu, že jistý čas tomu tak bylo. No, jakéto vrijeme ono bylo berigem. To vrijeme. Tehdy vládlo v celém světě zvláštní šílenství. Dělil se na dvě části, socialistickou a kapitalistickou. Obyčejní lidé by se shodli, ale ti nahoře ti chtěli svět ovládnout. Nakonec šlo vždy jenom o to. Spousta dalších věcí se dělala jenom kvůli tomu. Ano, říkalo se, že Američani jsou ti zlí a my ti dobří. Věděli jsme, že Spojené státy připravují svůj tým astronautů. Sergej Koroljov rád uskutečňoval nové, nevyzkoušené věci, jako byl let Jurie Gagarina, první ženy kosmonautky nebo tříčlenné posádky. Ale co dál? Na oběžnou dráhu se dalo letět znovu. To jsme splnili. Ale co ještě? Moc jsme o tom přemýšleli. Trápilo to Keldyše a všechny akademiky a také Koroljova a jeho šestici hlavních konstruktérů. V našem závodě jsme navrhli, že dalším krokem by mohl být výstup kosmonauta do vesmíru. Naši experti navrhli neměnit konstrukci nosné rakety, protože by to zabralo příliš času. Vznikl plán zabudovat měkkou, vzduchotěsnou přestupní komoru do odhazovacího systému přídě rakety. Komora se měla po odstřelení přídě nafouknout. Koroljov to schválil, protože viděl, že tudy vede cesta, jak dostat člověka do volného vesmíru jako první. Nikdo předtím to nedokázal. Každý den jsme trénovali na něčem jiném. Tohle je trampolína. Byli pořád spolu. Bieljajev měl nejradši kolo, Leonov houpačku. Nejdřív se ale musel uskutečnit zkušební let bez posádky, aby se ověřili všechny systémy. Museli jsme ho připravit. Jako šéf konstruktér jsem vyhlásil, že schválím Leonovovu misi jedině po prověření všech mechanismů. Komory, skafandru, podpůrných systémů, a to při kosmickém letu s figurínou. Jen tak se dali nasimulovat skutečné podmínky, ve kterých muselo vše fungovat. Krátce před naším plánovaným startem jednoho jarního dne odstartovala tedy kosmická loď bez posádky. Byla úplně stejná jako ta naše. Uvnitř byla dokonce moje vlastní maketa.
Na sobě měla všechno, co jsem měl mít i já. Skafandr, helmu, rukavice. Měl vše elementy skafandra, germošlem, perčatky, vše, co nutno. Jo, při vključení. Ale pak byly chybně vydány dva povely a následoval příkaz ke zničení lodi. I korabl zarval. Nakonec vybuchla. Avarie. Byla to pohroma. Avarie. I my ničeho už neimejeme. To, co korabl rozvědal, vše propalo. V dané situaci by bylo nejjednodušší oznámit Koroljovovi, že počkáme, až vyrobí novou zkušební loď. To by ale znamenalo ztratit rok. Uvědomovali jsme si, že v tom případě bychom závod s Američany prohráli. Proto jsem požádal Koroljova o sestavení dvou skupin k vyšetření události. Jedna měla působit na kosmodromu, druhá v Moskvě ve výrobním závodě. Požádal jsem o týden času na rozbor materiálů z předchozích testů. Koroljov to schválil, ale upozornil mě, že o připravenosti k letu budu muset přesvědčit ne jeho, ale státní komisi. Pokud komise tvoji zprávu schválí, poletíš, ale pokud let odloží, no tak je odložený. Výbor zprávu schválil. Po neúspěšném startu vyvstala přirozeně otázka, jak postupovat dál. Poslat nahoru lidskou posádku nebo ne? Tehdy Koroljov kategoricky rozhodl, že loď z kosmonauty poletí. Upřímně řečeno, netušil jsem, co se Leonovovi a Bieljajevovi honilo hlavou. Ale věděl jsem, že mohou start těžko odmítnout. A navíc všem plánům věřili. Věřili Koroljovovi, konstrukčnímu týmu i kosmické lodi. A oni měli důvěru k technice, kterou tým vytvořil, i ke všem analýzám. To rozhodlo. Mám tu čest velet kosmické lodi Voschod 2. Slibuji všem komunistům z oddílu kosmonautů i zřízení letu, že vaší důvěře dostojím jako správný člen Leninské strany. Ujišťuji vás, soudruzi, že udělám vše, abych svěřený úkol se ctí splnil. Sergej Koroljov a předseda Akademie věd Mstislav Keldyš nás navštívili v hotelu 3 dny před startem. Začali velice opatrně. Víte, leccos se může stát, ale na druhé straně Američané plánují podobný výstup na květen. Tak, abychom o tom přemýšleli. Odpověděli jsme, Sergej Pavloviči, už jsme si to rozmysleli. Jsme naprosto připraveni, jak po stránce technické, tak i psychické. Při přípravě jsme prošli doslova všechno. Cvičili jsme 3000 mimořádných situací, včetně toho, co má dělat velitel, když kosmonaut při výstupu ztratí vědomí. On říká, no štož, ale co když nastane 3000 prvá situace? Jak se ukázalo, při skutečném letu jich bylo takových víc. Tehdy jsme ale řekli, když si dokážeme poradit v těch 3000, zvládneme jakoukoliv jinou. V 3000 operát aварійних ситуацій, tak to vy spravíte s любой. No štož, dobrá, dohodnuto. Let se uskuteční. Do startu zbývaly 3 dny. Do starta stalas 3 sutek. Po vynesení konečného rozhodnutí, když začaly závěrečné přípravy a do rakety čerpali palivo, spadla přechodová komora nešťastnou náhodou z 6-metrové výšky na beton a rozbila se na kusy. Vypadalo to, že je s naším plánem konec. Měli jsme sice rezervní komoru, ale ta nebyla v provozu schopném stavu. Některé části netěsnily a normálně by se museli poslat z Bajkonuru zpátky do výrobního závodu. Na to nezbýval čas. Raketa naplněná palivem může stát na zemi jen
velmi omezenou dobu. Корабль и ракета имеют строго ограниченные времена существования. Udělal jsem tedy rozhodnutí, jaké šéfové často dělají. Руководителями и переложил всё как бы ответственность. Přesunul jsem odpovědnost na подřízené. Řekl jsem technikům, že jim zaplatím, kolik si řeknou, ale musí to nějak zvládnout do dalšího rána. В доме Леонова. Doma u Leonovů. Světlana Pavlovna a čtyřletá dcera Viktoria se loučí s Alexejem Archipovičem. Je čas jít. Присядем, друзья, перед дальней дорогой. Пора. Пусть легким окажется путь. Давай-ка с мамой тихонечку трогай и песню в пути не забудь. У Бельяевы послушают Павел и Татьяна Филипповна, как их дочери Ира и Люда играют на клавир. Их отец любит гудбу. Космодром чека. A potom setkání tváří v tvář s volným vesmírem. Hodně úspěchů, soudruzi. V 6 ráno mě vzbudili. Spal jsem oblečený a tak jsem rovnou skočil za volant. Jel jsem na setkání s šéfem KGB, který v noci přiletěl, aby prověřil, zda nedošlo k sabotáži nebo něčemu takovému. Asi měl nějaké podezření. Proč by se jinak objevil? A za čem mu letět takhle? Já jsem mu řekl, že přestupní komora je nyní funkční a on se může klidně vrátit zpátky do úřadu. Že u nás nepřipadá žádná sabotáž programu v úvahu. My pracujeme pro nás, ne pro Američany. Tak ať nás laskavě nechá pracovat a nekomplikuje nám situaci. Už od dob prvního letu Jurije Gagarina zastavuje autobus s kosmonauty nějakých 800 metrů před startovací rampou. Kosmonauti mají na sobě skafandr a vědí, že budou sedět v lodi ještě 2 nebo 3 hodiny, než odstartují. U Bykovského to bylo dokonce 5 hodin. Takže jsme také zastavili, vystoupili z autobusu a ulevili si na kolo. Je to rozumná věc. Protože v lodi před startem by si člověk musel sám rozepnout skafandr a co kdyby ho správně nezapnul, kdyby pak něco nefungovalo. Takže autobus nám zastavil a my, stejně jako Gagarin, jsme poslechli volání přírody, vystoupili a ještě jednou pohlédli na zasněženou step. A potom v klidu a uvolnění jsme dorazili ke startovací rampě. Tam byla doslova tlačenice a všichni nám přáli úspěch. Připadalo mi, že nadšení těch lidí by nás dokázalo vynést do rakety i bez vítání. Přišel za námi i Sergej Pavlovič Korolev. Mám fotografii. Silně mě objal a řekl, teď ti nebudu nic radit. Vrátíš se a všechno nám povíš. Jen jedna věc, nespěchej. O každém pohybu podávej hlášení.
Potom mluvil s Pavlem Bieliájevem a řekl mu pár slov na rozloučenou. Dávej pozor, je to náročné. Kdyby se něco stalo s Alexejem. Později to všelijak překroutili. Koroljov mu měl údajně radit, že pokud se se mnou něco stane, má mě odstrčit do vesmíru a sám se vrátit na zem. I takové spekulace se objevily. Ale Pavel by se nikdy nevrátil bez země. Raději by tam sám zůstal. Začíná odpočítávání. Zážeh, blíží se start. Po zážehu začala raketa vibrovat a vše zalila záře. Sledovali nás v televizi. Raketa vibruje a pak... Start! Hovoří Moskva. Vysíláme zprávu agentury TASS. 18. března 1965 v 10 hodin moskevského času byla v Sovětském svazu vypuštěna nosnou raketou na oběžnou dráhu Země kosmická loď Voschod 2. Uviděn kosmický korabl Sputnik Voschod 2. Nás vybrasili. Vysadili nás na oběžnou dráhu s chybičkou 200 kilometrů. Místo 300 kilometrů jsme byli skoro 500 kilometrů vysoko. To bylo dost nebezpečné. V 500 kilometrech je první vrstva radiace. Přes 500 rentgenů. Jste ve stavu bez tíže, nebo ne? Samozřejmě, jsme ve stavu bez tíže, ale zvládáme to dobře. I hned po oddělení od nosné rakety jsme podle programu prověřili vzduchotěsnost skafandrů. Zásadní bylo dostat včas povolení k otevření přechodové komory, protože jsme na všechno měli jen 10 až 15 minut, než přeletíme Kamčatku. 10-15 minut do Kamčatky. Výborně, výborně! Dostanete povel k výstupu. Nezahajujte výstup bez povelu. Rozumím. Olmas 2, můžete zahájit výstup. Rozumím. Rozkryl se šluz. Otevřeli jsme průlez do přechodové komory. Pavel mi pomohl se servisním batohem. Poplácal mě po rameni a já se přesunul do komory. On zavřel a utěsnil poklop. Ještě jednou jsem zkontroloval vzduchotěsnost skafandru. A nad Kamčatkou slyším hlas Germana Titova. Volám Almaz 2. Almaz 2 byl můj volací znak. Odpověděl jsem, Almaz 2, jsem v přechodové komoře. Žádám povolení snížit tlak. Povoleno a šťastnou cestu. Dívám se na vnější poklop a vidím, jak se otvírá. Nebe je černé a poseté hvězdami. Pod sebou vidím Austrálii. Je však třeba počkat, až přeletíme Afriku. Antarktidu jsme přeletěli s otevřeným poklopem. Viděl jsem ohňovou zemi. Při tomhle letu jsme spatřili všechno. I Arktidu, i Antarktidu. Za polární šapku i za antarktickou šapku. Vše. Konečně jsme nad Afrikou. Navazujeme spojení se Simferopolskou pozemní stanicí a já dostal povel k výstupu z komory. Vlastní výstup trval jen 2 nebo 3 sekundy. Almaz 2! Jsem v přestupní komoře. Cítím se dobře. Zahajuji výstup. Otevírám dveře.
Zahajuji plnění úkolu. Kamera! Sundej krycku z objektivu. Už jsem ji sundal. Pracovní podmínky jsou normální. Zarya, zde Almas. Člověk vstoupil do volného vesmíru. Volně se vznáší. Zde Almas, příjem. Cítím se výborně. Člověk vyšel z kosmického prostranstva. Находится в свободном плавании. Я у вас прием. Отлично себя чувствую. Вытаскиваю фау. Bylo neuvěřitelné ticho. Slyšel jsem, jak mi tluče srdce. Slyšel jsem vlastní těžký dech. Zarya, zde Almas. Člověk vstoupil do volného vesmíru. Aljošo, jak se cítíš? Cítím se normálně. Ten hlas mi byl povědomý. Všichni tu sledujeme, jak děláš přemety. Těšíme se, až se vrátíš. Čekáme, až přistaneš. Přejeme úspěch a hodně štěstí. Objímám tě a líbám. Teprve teď jsem si uvědomil, že to mluví Leonid Brežněv. Výstup do volného vesmíru. V dnešním dni byly uskutečněny stovky kosmických procházek a nazbírali jsme bohaté zkušenosti. Žádná z nich však nebyla jako ta Leonovova. A to nejen proto, že byl první. Ten způsob, jak to provedl, znamenal pro člověka smrtelné nebezpečí. Dnes se žádný kosmonaut nesmí odpoutat od stanice. Má dvě speciální lana s karabinami, kterými se zachytí za úchyty. Tehdy jsme však byli mladí a trochu lehkomyslní. Předpokládali jsme, že i hned po opuštění komory připevní lano k úchytu. Lehce se odrazí a bude plout. Samotný pojem plout nebyl úplně jasný. Rozuměli jsme tím, že člověk vstoupí do volného vesmíru a poletí po oběžné dráze souběžně s lodí. A to také udělal. Plul. Ale představte si, že se nemáte absolutně čeho chytit. A ať děláte v otevřeném vesmíru, co chcete, nikam se nepohnete. Prostě plujete a plujete. Mysleli jsme si, že vezme za lano a přitáhne se. Měl si pomoci lanem, aby se mohl otočit a rotovat. Byla to samozřejmě riskantní operace. Avšak pokud vím, Leonov dokonce žádal o povolení zůstat venku o chvilku déle. Biljajev mu ale kategoricky nařídil okamžitý návrat do lodi. A tak, když jsme byli nad Jenisejem, jsem dostal rozkaz k návratu. Provedu. Zahájil jsem návrat, ale nejdřív jsem musel smotat lano. Bylo to dost namáhavé. Musel jsem ho stočit do malého klubíčka, jinak by vlálo kolem a já bych nedokázal zavřít vnější poklop. Nakonec se mi ho podařilo stočit a já měl 5 minut na opuštění komory. Zbývalo totiž 5 minut, než vletíme do stínu země a v komoře nebylo osvětlení. Na nic bych totiž neviděl.
Na všechno jsem měl celkem 30 minut. Ano, systém skafandru nesl zásoby jen na 30 minut. To jsem věděl. V systému byla zásoba vzduchu na 45 minut práce. On byl ve vzduchoprázdnu 23 minut, z toho 12 minut mimo loď. Na chvíli jsem si pomyslel, že by bylo krásné zůstat venku a dál obíhat kolem země. Ale odpojil jsem kameru a začal lézt dovnitř. Tu chvíli jsem pocítil, že je skafandr deformovaný, že se prostě nafoukl. Moje prsty se nedotýkaly rukavic a chodidla bot. Byl jsem uvnitř skafandru, ale zvenku jsem nejspíš vypadal jako reklama na pneumatiky. Myslím, že u Alexeje to byla spíš emocionální, subjektivní záležitost. Pokud by kohokoliv z nás vysadili do vesmíru, měli bychom pocit, že je skafandr nafouknutý. I nám všem by pokazalo, že skafandr rozdul se. Ale fotbalový míč by se také nezvětšil. Se skafandrem je to podobné. Měkké části skafandru by se začaly nafukovat až při třikrát větším tlaku, než je ten normální. Co se týče pocitů člověka vznášejícího se ve skafandru v beztížném stavu, tak při následujících vycházkách se potvrdilo, že nevyhnutelně vzniká pocit, jako by člověk uvnitř skafandru plaval. Proto se dnes skafandry dělají na míru, aby kosmonaut cítil svými chodidly podrážky a aby také ostatní partie těsně přiléhaly k tělu. Takže uvnitř skořápky stále cítí určitý kontakt a oporu. Leonov však takovou oporu neměl. Připravili pro něj jen běžný skafandr. I když mezi jeho tělem a skafandrem bylo několik milimetrů, pocit kontaktu se mu patrně ztratil. Nelze vyloučit, že to podstatně ovlivnilo jeho pohybové schopnosti při návratu do komory. A tak všechny mé pokusy dostat se do komory nohama napřed, což byl normální postup, selhaly. Přiblížil jsem se, ale neměl jsem se čeho chytit. Rozhodl jsem se řešit situaci po svém. Snížil jsem tlak skoro o polovinu. To bylo hodně nebezpečné. Dusík v mé krvi se mohl začít vařit. A to by byl můj konec. Po zemní kontrole jsem to ale nenahlásil. V nouzové situaci, kdyby se Leonov nemohl dostat do přestupní komory vlastními silami, mu Bělijajev měl pomoci. Bělijajev mohl vstoupit do komory a dokonce se napůl vysunout ven. Mohl uvolnit všechno, co by překáželo vtáhnout Leonova za límec, zavřít poklop kulovitého přistávacího modulu. Protože v tu chvíli by tam bylo vákuum a začít ho plnit vzduchem na normální tlak, takže by mohli pokračovat v práci. Snížil jsem tedy tlak. Moje ruce a nohy byly hned na správném místě a já se snadno dostal do komory. Ale nejtěžší bylo se otočit. Se skafandrem jsem měřil 1,90 m. Komora měla průměr 2,20 m a já měl málo času. Bylo to obtížné. Měl jsem puls 190 a v očích mě pálil pot, i když se normálně nepotím. Proč jsem se otáčel? Musel jsem zkontrolovat, že se poklop správně zavřel. To znamená, že jsem se k němu musel dostat hlavou. A kdyby netěsnil, musel bych ho dovřít ručně. Proto jsem prováděl to divné salto, ale podařilo se. Tak kuvrkal se.
I já to zdělal. No, poskolku on ustal. Byl velmi vyčerpaný a cítil se dost špatně. Jeden specialista na leteckou medicínu mi řekl, že měl puls 150. Ptal jsem se, jestli je to nebezpečné. Odpověděl, to je o život. Hodil filmovou kameru dovnitř. To mohl být problém. Leonov nevyplňoval celý průlez. Ten byl metr široký a když lezl dovnitř, kamera mohla proplout kolem něj a uletět pryč do vesmíru. Naštěstí se to nestalo, přivezli ji zpátky. Zarya 6, Zarya 6, hlásím. Almaz 2 je uvnitř přestupní komory. Poklop uzavřen. Vše probíhá podle plánu. Na čas. Cítím se dobře. Zde Almaz, příjem. Almaz, rozuměl jsem, Zarya 6. Almaz, já Zarya 6. Vás pojeli. Zarya. Zde Almaz 2. Úkol vystoupit do volného vesmíru splněn. Almaz 2, jsem zpátky v lodi. Almaz 2, zde číslo 20. Blahopřání všem ke splnění úkolu. Děkujeme. Ve stanovený čas jsme odstřelili přechodovou komoru od lodi. Loď začala okamžitě rotovat a otáčela se pořád dál. Zbývalo jediné. Po perfektně splněném plánu výstupu prvního člověka do volného vesmíru, i když nějaké komplikace byly, dostat kosmonauty zpátky na Zem. Při všech zkouškách fungoval systém automatické orientace bez jediné chyby. Tehdy jsme ale zjistili, že automatický přistávací systém, který navádí loď na přistání do předem určené oblasti, nepracuje. Almaz, zde Zarya 1, odpovězte. Zde 48, hlášení pro číslo 30, třetí povel neprošel. Každý už čekal zprávu od řídícího střediska o bezpečném přistání. Místo toho jsme dostali hlášení zhora, z vesmíru, že automatický systém orientace nepracuje. Byl to šok, ohromný šok. Radiové volání ze Simferopolské stanice. Sergej Korolev se ptá, kde jste? Kde jste přistáli? Nepřistáli jsme pořád nahoře. Jak to? Vysvětlili jsme, že 5 minut před spuštěním brzdících motorů jsme vypnuli orientační systém, protože nám připadalo, že loď se nechová jak má a že orientace nefunguje. Korabl sebe vel ne tak, jak nužno. On orientace ne robotala tak, jak je položeno. Rozumíme. Poněli. Žádáme o povolení k ručnímu řízení přistání. Ticho. S kosmonautem to pěkně. To bylo poprvé, kdy k něčemu takovému došlo. Do té doby všechno zajišťoval automatický systém, ve kterém je všechno naprogramované. Přesně jsme věděli, jak a kdy bude který mechanismus pracovat. Lidský prvek byl vyloučený. Lidé nedělali při orientaci lodi a přistávacím manévru vůbec nic. Všechno bylo vždy automatické. Leonov a Bieljajev byli vystaveni těžké zkoušce. Museli si pomoci sami. Hlavní odborník, pozdější akademik Rauschenbach, který odpovídal u Koroljova za systémy orientace, viděl jediné možné řešení – přistání s ruční orientací lodi. Almaz, zde Zarya 1. Dávám povolení pro přistání s ručním ovládáním brzdícího motoru. Soustřeďte se a zachovejte klid. Almaz, zde Zarya 3. Přistání s manuální kontrolou při 17. oběhu. Pohlédl jsem dolů na zem.
Bylo takové ticho. Pomyslel jsem si, že tam někde běhá moje dcerka. Byli teprve čtyři. Jsou tam moji přátelé, moji rodiče. Nikdo neví, co se tady nahoře děje. Přišla na nás taková slabá chvilka. Věděli jsme, že když uděláme sebe menší chybu, znamená to náš konec. To u nás ničeho už больше нет. Při ručním přistání je třeba sledovat zemi, jak ubíhá pod vámi. Sedíte v kosmické lodi a díváte se dolů průzorem. Země šla přímo pod tebe. Тогда ты летишь. Až uvidíš správný orientační bod a zabrzdíš, přistaneš přibližně v požadovaném místě. Takže při tomhle letu nešlo jen o první kosmickou procházku, ale provedli také první ručně řízené přistání. Američané, na rozdíl od nás, dosud nikdy neukončovali lety na pevné zemi. Tedy s výjimkou raketoplánu, ten je vlastně jako letadlo. Přistávali tehdy do vody. Šplouchnutí do vody je měkčí, než dopadnout na tvrdou zem. Optický systém obzor, který kosmonauti používali pro orientaci, byl umístěn na straně lodi. Leonov, nebo kdo z nich to byl, se musel přemístit na dost neobvyklé místo a dívat se do strany. Seděli jakoby jeden na druhém. Podmínky pro orientaci lodi byly velmi špatné. Tak se stalo, že zapnuli brzdící motor pozdě. Pořád jsme museli myslet na to, jestli se udělalo všechno, jak jsme měli. To člověku leze na mozek. Přestává si věřit. Náhle jsme uviděli, že si částice prachu začínají sedat. Aha, nastává přetížení. Přichází pomalu, ale pak nás tlačí čím dál víc. Při pohledu z okénka jsem viděl kouř, pak oheň a roztavený kov. 10G, ale nám je příjemné. 10G nás krásně tiskne. Najednou přetížení mizí. Jako bychom se měli rozsypat. A znova. Co teď? Náraz, prudké škubnutí. Otevřel se brzdící padák. Snížil rychlost. Pak ještě jedno, to byl výtažný padák. A potom nejsilnější trhnutí, hlavní padák. Slyšíme svištění větru, je ticho. Říkal jsem si, je to dobré. Padák se otevřel. Začali jsme vysílat telegrafním klíčem. Měl jsem ho u pravé ruky. Všechno v pořádku, všechno v pořádku. Pak nastala úplná tma. Aha, vlétli jsme do mraku. Ještě temněji. Jsme v nějaké rokli, výbuch motoru a sedíme na zemi. Vzryv i my sedíme. Pokud by vše proběhlo normálně, přistáli by tam, co před nimi Gagarin, Titov, Bykovský a Tereškovová. Někde mezi Volhou a Orenburgskou oblastí. Přistáli by ve stepi. Na začátku 16. oběhu, kdy měli přistávat, zapnuli systém orientace. Zdálo se, že pracuje normálně. Chystali se přistát na místě, kde jsme na ně čekali. Náhle se ale loď rozkolébala a na ten systém orientace přestal být spolek. V tu chvíli nemohli začít přistávat. Systém by totiž mohl omylem zažehnout motor, když byla loď špatně orientovaná, a místo zabrždění ji naopak urychlit. A oni by pak létali po oběžné dráze, dokud by nezemřeli. Proto dostali povel přistát při následujícím oběhu pomocí ručního řízení. Mohli jsme krásně přistát na Rudém náměstí. Na tomto oběhu jsme
jsme přelétali přesně nad Moskvou. Šlo by to. Plánované místo bylo ovšem v Kazachstánu. Ale potom jsme museli zůstat nahoře ještě jeden oběh. A každý oběh se posouvá o 1500 kilometrů. Představte si to. Přilétali někde nad Čínou a my jsme na zemi odhadovali, kde asi dosednou. Vypadalo to na permskou oblast v podhůří Uralu. Loď skončila svůj let v permské tajze a ztratila se nám. Dalších 6 nebo možná 8 hodin byli všichni generálové a šéfkonstruktéři úplně zoufalí. Žádné rádiové spojení, žádné zprávy. Pavel se zeptal, no tak, navigátore, kde jsme? Řekl jsem, někde mezi Obem a Jenisejem. A on, co to znamená? Co to znamená, povídám? Já tyhle končiny znám. To znamená, že tak za 3 měsíce pro nás přijedou se psím spřežením. Pavel vyskočil ven. Sledoval jsem ho. Zapadl až po krk do sněhu. Byla tam spousta sněhu. Vzduch byl krásně svěží. Cítil jsem se skvěle. Bylo tak ticho. Ale co teď? Připravil jsem sextant a začal měřit výšku slunce. Slunce se mi ztrácelo, všude nad námi byl les. Trvalo skoro 20 minut, než jsem zaměřil druhý bod. A tak jsme znali souřadnice místa, kde jsme přistáli. To byl první krok. Naladil jsem stanici a začal vysílat telegrafním klíčem. Kód pro všechno v pořádku. Volali jsme na velikou dálku. Mohlo se stát, že nás nikdo neuslyší. Ale náš signál zachytili v Petropavlovsku na Kamčatce 9 nebo 10 000 kilometrů daleko. A také v Almatě a v Bochumské observatoři měli naše souřadnice. Seděli jsme a čekali. Dva lidé hráli šachy, ostatní se dívali na nebe. Začínal jsem být nervózní. Uplynul odhadovaný čas přistání. Nepřicházely žádné zprávy, vůbec nic, žádný kontakt. Tak jsme tam seděli a najednou jeden pilot otevřel okénko kabiny letadla a mává na nás, pojďte, pojďte, nastupte. Prý přistáli někde v permské oblasti. Proč tam? Protože to nestihli během plánovaného přistávacího oběhu. Letěli jsme tam. Začali jsme systematicky pročesávat celou oblast. Pod námi byla jenom tajga. Otevřeli jsme dveře nákladového prostoru. Odtud bylo lépe vidět. Seděli jsme a napjatě pozorovali krajinu. Zahlédli jsme kouř a letadlo se otočilo tím směrem, ale byl to velký 4-motorový stroj. Nebyli to oni. Zapnuli jsme radiomaják a asi za 2 hodiny jsme uviděli kroužit vysoko nad námi letadlo AN-12. Našli nás. Podali hlášení o přesné poloze naší lodi. Pozdě večer jsme se dozvěděli, že je našli. Objevil je vrtulník KGB. Tedy pilot nebyl od KGB. Byl to běžný vrtulník Aeroflotu, který si KGB pronajal.
Objevila se helikoptéra a schodili nám termosku. Rozbila se. Potom láhev koňaku, ale i ta byla na kousky. Křičel jsem na ně, ať zůstanou stát na místě. Házeli teplé bundy, kožešinové boty a teplé kalhoty, ale všechno uvízlo na stromech. Vždyť jsme nebyli na poli. Potom spustili provazový žebřík a měli jsme lézt nahoru. Ale jak jsme mohli šplhat 40 metrů ve skafandrech? Co pak jste se zbláznili? Nikam šplhat nebudeme. Leďte, leďte pryč! Alespoň jsme se uklidnili, že nás našli. Že někdo pro nás přijde. Nastala noc a bylo 25 pod nulou. Vrátili jsme se do kabiny. Byla strašná zima. Ventilátor foukal dovnitř studený vzduch, tak jsem ho vypnul. Jak? Vrazil jsem mezi lopatky klacek. Trochu se z něj zakouřilo a bylo to. Řekl jsem Pavlovi, že tu zimu už nevydržím. Vylezli jsme zase ven a svlékli skafandry a prádlo do náha. Vyždívali jsme prádlo a začali se znovu oblékat. Bylo však okamžitě zmrzlé. Museli jsme ho při oblékání mnout rukama. Chtěl jsem stáhnout dolů ze stromu padák jako při výcviku. Když totiž složíte kopuly té látky do několika vrstev, vydržíte třeba i v 60 stupních pod nulou. Ale nešlo to. Táhl jsem za provazy, až mi došly síly. Padl jsem hlavou do sněhu a na chvíli usnul. Najednou jsem nad sebou uslyšel řvát motory letadla. Probral jsem se a uviděl ho asi 50 metrů nad námi. Později nám řekli, že tam mohli být taky vlci. V 50 metrech nad námi chodí. Jak potom сказали, že tam může být i byl březen a mohli zautočit. A dokonce medvědi. Tak je chtěli zaplašit dřevem motorů. Všude kolem tajga. Ale rozdělat oheň, to byl problém. Než jste nalámali dost větví, skoro jste nemohli. Bylo nám těžko. Nakonec jsme oheň udělali, ale za půl hodiny se zanořil metr hluboko do sněhu. Oheň byl skoro k ničemu. Tak jsme nějak přežili noc a přišlo ráno. Měl jsem pocit, že z lesa slyším hlasy. Pak se konečně objevil vrtulník. Po žebříku se stupoval zástupce hlavního konstruktéra a zároveň velitel záchranářů Jurij Libin. Šel jsem k němu. Znali jsme se. Jako staří přátelé jsme se pevně objali. Vrátil jsem se k lodi, kde stál Pavel Bieliájev. Už tam s ním byli Vladislav Volkov, doktor Tumanov, dřevorubec jménem Vasya a náčelník expedice Vladimír Bieliájev. Vyskočili z vrtulníku 9 kilometrů od nás, kde byl les řičí. Potom vyčistili místo pro přistání a těch 9 kilometrů k nám urazili na lyžích. Вот этот мелкий лесочек вырубили все, посадили вертолет и на лыжах к нам пришли 9 километров.
Když jsem plul prázdným vesmírem, představoval jsem si, že moje místo brzy zaujme nový typ montérů. Bude to nové povolání pro ty, kteří budou ve vzduchoprázdnu, ve volném vesmíru sestavovat meziplanetární kosmické koráby nebo přestupní stanice, ze kterých budou startovat výpravy ke vzdáleným světům. Vznáším se nad zemí, vidím ji pod sebou. Jsem venku z lodi a na mé helmě září 4 rudá písmena SSSR. SSSR. České znění připravili Jan Slabý, Jiří Rameš, Antonín Vítek, Oldřich Vlach, Petr Stach, Svatopluk Šuler, Jan Wagner, Kamil Příhoda, Alena Veverková, Miloš Kostner, Václav Kvasnička, Dušan Jurčík, Vladimír Tišnovský a Martin Štol. Česká televize 2010. Zvolte si svých 7 divů Česka a hlasujte.